Tak kluci a holky, hotovci, cestovatelé a tak dále. Máme 12. prosince 2019 a víte, je tady pátek 13. prosince. A zrovna na ten pátek já odjíždím do Čech hor, jo? Do svatého Krištofa. A dneska se ještě vyčasilo tady v Kostnici, takže pokračuju v tom tréninku, koordinace, jo, jak to znáte, jo. Janko, ty hraješ házenou, tak si to taky nauč pořádně, jak se to tam míče hážou. Johanko, kluci a holky, buďte šikovní, trénujte na začátku také malý údery, abyste měli kontrolu nad míčem, tak ho chytejte tak, aby vám neskákal na té raketě, hezky to dolů vemte, hop, jo, a hop, ok, a druhou ruku, a hop, a z jedný na druhou, a na druhou, a na ten forehand, jo, hop, a hop, jo, abyste měli ty záda vyrovnaný, abyste neměli pokřivený, jo, protože já to tam vidím jako fyzioterapeut, že lidi, kteří hrajou na jednu stranu, jo, mají tam v pozdějším věku problémy, a proto se učte do začátku hrát s oběma rukama a tak dále, jo? Když se nám jich povede kolik? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Protože Johanka má 15. narozeniny. A v té době, když nám přišla, předtím, já jsem tady taky hrál s její maminkou. Jedna, a dva, a tři. No, tak to se nepovedlo. Znova, musím soustředit. Klid. Sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, 15, Johanko. 15 se nám jich povedlo. A jedem dál. Podání je těžký, dvěma pálkama, protože ten míč musí vyhodit, jo. Takhle. Okay. No samozřejmě, ale to není ono, že? Děláme to jedno.
taky to jde dobře. Taky jde dobře. Jde to dobře. Jde to dobře. Můžeme hrát, jo? Jednou. A přendat a dva. A přendat a dva. Přendat a dva. Přendat a dva. Přendat a dva. Hop. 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 A hop. Hop. A hop. Takže vidíte, jo, kluci, holky, kolik je tam variant, jo, těch úderů. A to všechno začíná tady, když se naučíte na obě ruce chodit s tím míčem dokola. Takhle, jo, aby vám tam zůstal napředu a hop, na druhou stranu. A přehodím. Můžete začít takhle, když je to jenom v prstech tady, jo, vpředu, ok? Tak čau. Čau. Janko, pěkný Vánoce. Učte holky, učte se koordinace na Vánoce. Čau. Tohle to se taky učte. Pem, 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 pem. Koordinace, jo. A hop, hop. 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 Hop, a druhou stranu hop, a hop, a hop, jo, tak jdeme na to. Co je důležitý, je volný to zápěstí, jo? Protože se hraje tady odsaď, ne? Tady je ten míč, česně před zásahem, raketa ještě dozadu a pak to takhle jede, jo? Čiže jak se to trénuje? Hop. Hop, jo. Volná jameno. Volný lopatky, volný lopatky. Volný rameno, volný loket, jo, loket, ok, loket, zápěstí osmička, jo, zápěstí osmička a předávka, jo, předávka, aby byla plynulá, abyste mohli udělat tenhle, ho, pe. Hold, bang. Hold, bang.
Jo? Ne? Takhle to jde. Jo. Jo. Jednou. Hop. Hop, jo? A. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Samozřejmě každý dobrý tenista by měl dělat krátký kroky a k tomu vám pomůže trénink šermu. OK. OK. Undan. A potom samozřejmě Qigong. OK. OK. Tak si zapamatujte. Kucelky. Pamatujte si to, kdo chce do vysokého věku mít zdravý záda, jo. A mít pohodu v tom, že se pohybuje harmonicky. Tak by se měl učit obě dvě ruce a být všestranej. A co se týče tenisu, a tak si myslím, že tam je dobrý spojení s šermem, a to s šermem fleretem. Jako jsem to já dělal ve vrcholním svědku sportu v Praze na Strahově. V 70. a 80. na 70. letech. A to Qigong, jo, který jsem začal dělat tady u Vramského jezera. Jo. Tyhle ty tři kombinace dohromady a levá pravá strana vytvoří prostě takový vzorec pohybu, že je to prostě zábava až do vysokého věku vymýšlet ty koordinační speciality. Jo. Na to. A musím říct a zdůraznit, že toto je, musíme poděkovat za to Československému svazu tělesné výchovy, což jsem tenkrát z toho neměl rozum, jo, to jsem byl malý kluk 10 let, když jsem tam začal, jo. Ale ten trénink, jo, v 70. letech, 60. 70. letech, jo, tam byl bezvadný v klubu Slavia VŠ, Baník Praha, v Jungmanově ulici, trenér Vršecký, jo, OK, a jeho synové Jarda a Standa, a kamarádi Pavel Schiller, nebo jak jsem měl Petr, a Jarda Kyle, taky bezvadný koordinační expert, že já to seš ještě, víš, já se vsadím, OK. A měli jsme bezvadný tréninky a to bylo, nestalo nás to ani korunu a lidi byli vybraní, ty kluci byli vybraní podle toho, co skutečně uměli, ne? A to je velice vzácný dnes. Nebyl žádný tlak na peníze ani na komerci. Ten sport byl prima mládí bezvadný dobrodružství. Tak ahoj. Okay.